Jsem Martin, dobrý den. Dobrý den, Lucka. Všem hezký den. Já mám takový dotaz. Chtěla byste peníze? Potřebujete peníze? Samozřejmě. Chcete hodně peněz? Chci hodně peněz. Výborně. Chcete vyhrát nebo chcete cash? No, cash určitě. Já mám pro vás nabídku. Jo. Ano. A o co se jedná? Já bych byl třeba pro, že bych vám nabídnul 10 000 korun, když vám můžu poholit vlasy. To určitě ne, jako. Jedná se o peníze, jste řekla. Tak přidáme. To je sice krásný, ale za 10 000 vlasy určitě ne. To, díky, ale radši ne. Pojďte. Ne. Já si myslím, že to je pro vás. No, to možná, když dáte o něco víc, ale jako 10 určitě ne. Dobře, teď jste dala další kartu na stůl. Takže nabízím 20 000 korun. 20 000. No. 20 000 korun. 20 000. A jako teď hned tady, jo? Ano, tady. Strojek mám u sebe. Jo, už takhle připravený. Dobře, já vás nebudu napínat, já vám dám 25 000 korun, jak jemnete. Co mi na to? 25 000 korun. Na ruku. Tak OK. Můžu? Můžete. Souhlasíte s tím? No teď už mi nic jiného nezbývá. Až si zopereš, to by si možná něco dostala. Jako jde. A poslím tomu. Urobí jednu podlečku. Máte zjavit? No. No, poličko. Že poslední přátelé máme Vlásek tady a jsme dohola. No výborně, takže já vám moc krát děkuju. Tady máte slíbený peníze. Můžete se to přepočítat. No, to si to přepočítám. Takže jste spokojená? Ano. Vlastně si vám tak. Samozřejmě, vlastně jsou vaše. Jo, děkuju. Tak děkuju. No, já taky. Taky děkuju, naschledanou. Mějte se hezky. Hezky den vám přeju. Děkuji.